překážek 120 a 125 cm. Úvod startovní listiny, poměrně dlouhá část té nižší věkové kategorii, celkem 35 dvojic. Poté půjdeme s překážkami nahoru a budeme sledovat zbytek startovní listiny až do 63. pozice. To znamená, že pouze jednou se mění výška překážek. Někdy jsme byli svědky, že se mění dvakrát, že potřeba jít nahoru a dolů, aby měli jestli mezi svými koňmi dost místa, dost prostoru časového. Dnes to je jinak, když startuje hodně, takže se obě kategorie dají oddělit pouze jednou přestavbou a tím pádem i úpravou podběžně. To znamená, po 35. dvojici vstoupí do arény technika a upraví nám povrch kolbiště. Jelikož to bude nahoru, je to startovat bez jezdeckých sap. Dámy a pánové, po Brně, Hradišku a Ostravě se český skokový pohár vrací do místa své loňské premiéry, do areálu, kam se skokové soutěže vrátily po několika desítkách let, do arény, která si velmi rychle našla oblibu u jezdecké veřejnosti. Vítejte v Kuchle Arena Praha. Zahrovací dvojice reprezentuje jezdecké centrum Zájezd Askany a Adéla Včeláková. Dále půjde Klára Hlavášková, Albert Písařík, Kristýna Beberková a Sara Dajvichová. To je první pětka jistů v rámci dnešní kvalifikace Czech Junior Cupu série, která neodmyslitelně patří pod křídla českého skokového poháru a jejímž tradičním partnerem je Česká jezdecká federace. Je zvolněno, startuje Askany a Adéla Včeláková. Začíná kvalifikační soutěž série Czech Junior Cup. Jejímž tradičním partnerem je Česká jezdecká federace. Úvodní dvojice cíly rozeskakování časem 29,75 sekundy bez trestných bodů. Kasku do Bono a Klára Hlaváčková. V barvách stáje Bohuslava Novohradského, kasku do Bono. Hanovera narozený v roce 2012 v pohřebci Katoky. Dále půjde Albert Písařík, Kristýna Beberková, Sara Dajvichová a Natálie Libichová. Thank you.
Ty druhá startující dvojice dokončila ne základní farbu, ale i rozeskakování bez trestných bodů a čas je 32,78 setin sekundy. Bohemia Energy Club reprezentuje třetí startující dvojice Enjoy MH a Albert Písaří. Enjoy MH je holandský volák ve jménách nějaká VBN, rozený v roce 2009 po grci Indoctro. Třetí ve svým na dvojice, čas 32,67 sekundy, což je hned na druhé místo celkově takým. Heda a Kristýna Veverková reprezentují Řevčín Suchá a je to čtvrtá dvojice dnešní kvalifikaci Czech Junior Cupu. Základní části tím pádem 4 trestné body, čas 54,2 desetiny sekundy. To je výsledek dvojice Heda a Kristýna Veverková. Alo, alo, a v sedle Sara Dajbichová, dvojice, která ostatně jako pátá. A reprezentuje stáji Petra Dajbicha. Alo, alo, holandský váh, letos 16-letý příslušník Klemené knihy KVBN, poté Kupanius.
Jestliže vzala další pokračování. Posouváme se dál startovní listinou, jsme ku dvojice šesté pořadí. Pravdě a Natálie Libichová, reprezentující sedlářství Libich. Berlin, holandský valách, Lemnáknia, KBP, Hedl, letos 11 letý, pokrytí v Berlin. Natálie Libichová a Ferlin Jay, čas 56.98 a po jedné chybě je na konci té dvojice, jsou 4 trestné body. Tentokrát se dva dvojice, to je Anna Aptová a Mike Happy Girl KL, za jezdící klub, tak tu vstav startují. Anna Aptová a My Happy Girl končí názor ze skakování s časem 35,48 sekundy, ale přišla jedna chyba. To znamená 4 trestné body pro tuto dvojici. Nyní za jezdeckou skáru bude následovat 8. pořadí. To je Pavlína Plotáková společně s ní švédská písna Sympatie S.
Ty Pavlína Potáková pokračovala do návazné hodně skakování, když přišla jedna chyba a se čtyřmi trestný neboli končí v cíle časem 32, to je česko vždycky. Jezecký klub Dancen Jumpa dvojice devátá. Za tom dobu startující to je Šípek a společně s ním Alžběta Věčková. Alžběta Věčková a Šípek 59,9 sekundy čas nákladu 28 trestných bodů k tomu. Nasty Girl, The Muse, pohřeb Citrátko, belgická kresna, kterou sedlá Kateřina Bubáková, té patří v pořeb 10. Bubák Group společnosti. Kateřina Bubáková a Nasty Girl, Demius, to byla poslední čtvrtá vesmírná dvojice a výsledkem a s časem návazné rozeskakování 3,200 sekundy se řadí na druhé místo v průběžném pořadí prozatím. Jezdecký klub Marianovice a 11. dvojice, tento klub reprezentuje tentokrát Princes po Laurino, což je Olomoucká, Kristina a tu sedlá Laura Nemanová.
Fiora Nemrová přidává bezchybný výkon a to v čase 29,14 sekundy v čase nejrychlejší prozatím a jde do čela. Už na pořadí. La Cucu a Karolina Pučová. Dvojice, které patří číslo 12, tady státovní listině, kvalifikační Nováček Junior Cupu, reprezentanti společnosti Burochmeister. Bohužel La Cucu a Karolina Pučová vyloučena propad. Poprosím o oznámení, zda je vše v pořádku. Zdá se, že ano. Můžeme pokračovat pomalu dál. A tentokrát je připravena dvojice za Equestrian Club startující. Sledovat budeme kolbišti Chrisu Plemene, český teplokrevní, pohřebci Dantes, Vidaru a společně s ní 13. startovní startující a to je Veronika Poláková. Tentokrát pokračuje vydaná Veronika Poláková, přišla chyba a čtyři trestné body, čas 57,79 sekundy. Společnost PVC Okna reprezentuje 14. startovní dvojice Limo, Rikeš, Popko, Vilikmo, Pane Arenberg a Karolina Ložková. I tentokrát přišla jedna chyba na konto dvojice Limu, Rikeš Pot a Karolina Hlošková. 59,18, čas za první fáze. Klára Hlaváčková měla startovat jako další v pořadí poté. Tentokrát Sofie Franková, poté Klára Hlaváčková, Albert Písařík a Kristýna Veverková. Do kolbiště vstoupila reprezentantka společnosti Promotan, to je Sofie Franková. A Belcanto Lamelli.
Sofie Franková 12 trestných bodů a čas 56.25 je v cíli základní fáze. Stále Bohuslava Novohradského reprezentuje dvojice v pořadí 16. Klára Hlaváčková a s ní Holštinská kvěstná pohřebci Kasal, Kasiny, Mata Rebono. Čtyři trestné body zapsala i Klára Hlaváčková a Mata Rebono, čas 53.21. Kolbiště přítomen, reprezentant společnosti Bohemia Energy Club, to je Elle Lloyd a s ním Albert Písařík. Ale když se také bude pokračovat, přišla jedna chyba a to v čase 52.67. Připravena je 18. startovní dvojice Kristýna Veverková a Klisna Julie Dřidefy za jezdnický klub Řekši Cucha. To byla pátá bezchybná dokončivší dvojice, která dorazila do cíle rozeskakování s časem 30,96 sekundy. Jolie Didefy a Kristýna Veverková. Domácí reprezentanti V-team Prague Arena.
Anna Marie Vítek a Mateo Libel. Vy měli být v kolbišti právě teď. Poté Kristýna Vítek, Nikola Simangová a Diana Hakrová, Kristýna Vítová. Pokračujeme dále tuto soutěží a dále kategorii dětí. Tohle jsme dvojici, která vyrazila do cíle s nejrychlejším časem pozatím, časem 28.58, časem tohoto nálezného rozeskakování. To byla Anna Marie Vítek. A tu střídá druhá reprezentantka společnosti V-Team Prague Arena, tentokrát Kristýna Vítek a společně s ní Bavorský Valach Čiko. Čiko a Kristýna Vítek, bezchybná. Čas 31.96 a stačí to pozatím na 6. místo v úplně pořadí. Tady budeme reprezentanty jezdeckého klubu Dance & Jump. 21. dvojice, to je Malubína a Nikola Simandlova.
Paulina Nikola Simandová končí základní kolo s jednou chybou a časem 51.77. Společnost Equiservice a dvojice 22. Tuto společnost reprezentující to je Hedec Sackers Hajde po Azteca VDL na Kepo Kartágoce Ataša Více a Adriana Hadrova. Jasné boli a čest 50-90 zaznamenala Adriana Hakrová a Ataša Bece. Připravená je dvojice 23. To je Lapenty, jehož původ nám říká, že je po řekci Le Patron, matka po Karbit, předáho Kristýna Butová a je to reprezentantka společnosti Liv Gun. Cíl je Kristýna Butová, Lapenty, 3.49 a je to dvojice, která byla bezchybná. Na vlastného se skakování. Číslo 24 ve startovní listině a dvojice Kajero a Štěpánka Mašková. Reprezentanti stále je inženýra Petra Dajbicha. Kajero je český depokrevník 11 let, dívalák po Marion Drůž, matka po Kvůlina 6.
pokračovat nebude. Štěpánka Mašková a Kairo. Přišla jedna chyba. Čas byl 56-58. Posouváme se k 25. dvojici a ta také tentokrát reprezentuje starý inženýra Petra Dajbicha, Euleta Pohřebci Parant, Zuzela Sara Dajbichová. Eolita a Sara Gajbichová dorazila do cíle, zůstává 0 na kontě, tedy 0 trestných bodů, čas 35,92 sekundy. Nyní v původu obsažení řekci Staccato a Akord. Odlivu Skáklesna, letos 9-letá strůlelí se společně s ní kolišní připravena Adela Včeláková, reprezentanti jezdeckého centra Zájezd. Chyba v úplném závěru tohoto návazného rozeskakování. To byla Adela Včeláková a Stubelis. 4 trestné body, čas 28.73. To by byl čas, který by stačil na druhé místo. To by nepořadí. Bohužel. V sedář díly bych reprezentuje 27. startovní dvojice Grand Channel M, Pohřebci Channel a Granus. To je Natálie Libichová společně s tímto hřebcem. To je slovenský intervjuj.
Natálie Lebichová, Grand Slam M, chyba na kontě této dvojice znamená nepokračování do návazného rozeskakování číslo 58,6 sekundy. Tato vstav, tento jezdecký klub, bude reprezentovat 28. dvojice. Na pořídka Racetka L, Krista Klenec, Andr Sajde, Pokasiny, Matka Pukaláto, Zrlají, Anna Aptová. Alesan 4-46, 4 trestné body hodnoty patřící dvojici Karace, KL a Anna Aptová po dokončení základního kola tohoto parkouru. Pavlína Podnárková má povolen start, startuje jako 29. a to sedle Klisny, plamené český tepokrevní sedmileté Klisny po Lyžanero Kamejrův, jezdecká stájův. Další bezchybná dvojice projela cílem návazného rozeskakování 32-22. No a to byla Pavlína Podnárková a Kalejru. 30. dvojice připravena. Za jezdecký klub Dancing Jump tentokrát po hřebci Rock'n'Roll. Český tepokrevník Remus a Alžběta Věčková. Jak mluvil v základním kole, končí
A už Běta Gačková a Rému s pětí trestným voličem pro 66,99 setiny sekundy. Opět je v kolběžtí reprezentantka společnosti Bubák Group. Tentokrát se svým balachem Orleburským po Lordanos s Lowly Popem startuje Kateřina Bubáková. Takže Bubáková a Lowly Pop 8 trestných bodů a čas 49.80. To je výsledek. To je dvojice. Start do pole dvojici 32. a tu nám tvoří reprezentanti stáje Bohuslav Novohradský, Zafira Bono a Klára Hlaváčková. Klára Hlaváčková tedy vzdává další pokračování v této soutěži a my se posouváme k další dvojici. Tentokrát je připravena reprezentantka jízdeckého klubu Marianovice. To je Laura Najmanová, 33. startující společně s ní byli Baron C. Tam, kde znajde Valach po Baron Cento Heldenland. Poté už pouze Albert Písařík a Kristýna Leverková. A následovat bude výkonáma kouliště a zvyšování překážek pro juniorskou kategorii.
Laura Nemerová a Billy Pavlice, dvojice v cíli se 14 trestnými body a 6,87,23. Jež dvojice předposlední, jak jsem říkal, z kategorie dětské, tentokrát za společnost Bohemia Energy Club, bude startovat v Kukle Aréně Praha v rámci kvalifikačního kola Czech Junior Cup CC Boy a Albert Písařík. No a jste poslední dvojice z kategorie dětí, která reprezentuje jezdecí klub Řepčín Suchá. Kapua a Kristýna Veverková. Kapu a Kristýna Veverková, dvojice, která dokončila svůj parkour s 5 trestnými body. Čas zapsaný na hodnotě 67,17 sekundy. Jak jsem říkal, tentokrát už je připravena technická četa, která upraví koubiště, zvýšíme překážky o 5 cm nahoru a budeme pokračovat kategorii juniorů, kterou nám zahájí Ariska Natálie Nikola Igrová. Poté Dina Pospíchalová, Natálie Očenášková, Petra Pařenicová, ještě se můžeme v rychlosti podívat na průběžné pořadí, které prozatím vede Anna Marie Vítek a Mateo Dybel, která zapsala čas 28.58, čas návazného rozeskakování. Hned v zápětí Laura Najmanová, na místě třetím prozatím Adela Čelánková, Kateřina Bubáková, Kristýna Verková uzavírá pětici nejlepších dětí, tedy v této kategorii, a to kvalifikační kole Czech Junior Cupu. Krásný dobrý den, dámy a pánové.
Dámy a pánové, na svém výběru už si opět precizně připravila a budete pokračovat juniorskou kategorii. Právě Czech Junior Cup, tentokrát bude startovat jako první a 36. pořadí na startovní listině Nikola Ibrova a Hanecká Náta. Poté Dina Kuchalová rukoviště, na opracovišti Natálie Učenáškova a Petra Pařenicová. Jsme připraveni, pojďme na to, pojďme pokračovat. Dnešní soutěží Areska a dnešní soutěží Czech Junior Cup. Zvýšili se překážky pro juniorskou kategorii na výšku tentokrát 125 cm, takže jsme v té úrovni a ve stupni S s jednou hvězdou a startuje za jezdecký klub Plzeň. Tentokrát Areska Náta a Nikola Igrova. Hůlce, která nám otevřela juniorskou kategorii, končí se 4 trestnými body a číslem 47,98 sekundy. To byla Nikola Igrova a Ariska Náta. Stály vodochody a dvojice 37. pořadí. Tentokrát Tina Uspíchalová a Uno, což je slovenský teplokrevník, 7. Vlach po řeci Simonety z matky po Elnero B. Tina Pospíchalová a Uno dvojice je v cíli návazného rozeskakování. Přišla jedna chyba 4 trestné body si přivezla 30-70. Budeme sledovat reprezentanty jezdeckého klubu M plus M, to je Staruce, Sandro Beast, matka po Concord a s ním startuje Natálie Očenášková.
Toto byla další bezchybná jízda Natálie Očenášková a 700 s touto jeskyní zaznamenala čas 29,67 setiny sekundy. A když se podíváme, kam to tuto dvojici řadí, tak je to třetí řádek. Uběžného řadí. A ulic ulice a dvojice 39. Tentokrát Zeta, holštínská kresna po Diarádo, matka po Kanturo. Sedla i Petra Pařenicová. Zeta a Petra Pařenicová nepokračují do rozeskakování, přišla jedna chyba, 4 trestné body na kontě této dvojice, 49-41. Davina M a Tereza Kysilková, to je dvojice 40. dnešní soutěže, na místě 125 cm, Czech Junior Cup sportový stáj Klamoš. Davina M je KVPN, plus na pozici, to je kolem matka po Ahorn. Ani Davina M a Tereza Kysilková se nepodívá do rozeskakování se 4 trestnými body je v cíli čas 54,93 sekundy. Kontur Hůčice, tento jezdecký klub reprezentuje 1,40. státovní dvojice Quentin H po Quentin H a s touto kreslou Karolina Jilková. Karolina Jilková a Kvetina H. Jedna chyba i pro tuto dvojici. To znamená 4 trestné body, 29,68 sekundy.
Dvojice z Duchovická, Lizecký oddíl La Boheme a dvojice tedy ve složení Longin z LB a Emma Sofia Španko má povolen start. Emma Sofia Španko a Longin z LB, další bezchytná dvojice v návazném rozeskakování, 30,85 sekundy, čas, který této dvojici patří. Nyní už vidíme reprezentanty společnosti Jump for Joy, připravené ke svému startu Goya, KVP Entisna, letos 10 letá, kterou sedlá Alice Šterová. Své působení kouliští Google a na Praha ukončila Alice Šterová a Goya s jednou chybou a časem 55.96 základní kola. Erkil, Fabika Zheve a Viktor Skutecký 44. startující za jezdeckou farmu Big Horse. Erkil to je Valach, belgický po Vigodě a Sují, mat jako Anglice.
Terkil von der Klasse, Viktor Skuzecký je v cíli. 18.28.95. Čas. Jezdecká stáň LH Praha. Vyrobozuje 45. dvojice Firu B a Anna Hildebrandová. Sledujeme KVPL 11-letého Valacha Ohřebci z Jirokovů L. Matka Ohřebci Vancouver. Ano, dobrá, to má a Filupe, to je dvojice, která zapsala dvě chyby, nebo co znamená dvě chyby a 8 drsných bodů, 654-21. Nyní za Star Urban budou zvat reprezentanty. Dvojici, které patří číslo 46 ve startovní listině, Ludvík Strymung a Klára Smerková. Klára Smedalová a Ludvík Triumf, jedna chyba na kontě, 4 trestné body a k tomu čas 53,95 sekundy. Sledovat budeme jezdeckou, reprezentanty jezdeckého klubu Trojanovice. Dvojici 47. tvoří Plisna, Karpala, Ferry a Gabriela Kopřivova. Gabriela Kopřivová, Karpala, Peli, dvojice v cíli, hodnoty a výsledek, 4 trestné body, 53-59 sekundy. Připravena je dvojice s číslem 48 v této startovní listině, to je Klisna, pojmenuje slovenský teplokrevní, rozená v roce 2009. Popska, Termatka, Polomika, Luta z Rusína a sedlá i Klára Poledňáková. Yeah.
pilota z Rusína Klára Plodňáka má 400 body na pontě a 58-57 je čas, který patří tady věcí. Za společnost Dvůr Hofmeister je připravena ke startu a startovat bude 49. Coldplay a Isabel Held. Dvojice, tato soutěž. Trestních bodů a 6.50. To je Isabela Held a Coldplay v cíli základního kola. Budeme zvolit dvojici 50. pořadí. Ben Hur Junior a Anna Poláková startují za jezdeckou stáj LH Praha. Ani Anna Poláková nebude pokračovat do návazného zeskakování. Po jedné chybě má na kontě 4 trestné body. Čas 49.75 sekundy. Nyní severočeská dvojice, 51. startující. To je Emma Saláková a společně s ní 10. vysaplavené český tepokrevník po Montreal, Jimmy a jsou reprezentanti jezdické stáje Karlovice. Čas velmi rychlý, ale chyba přišla v samotném závěru. 4 trestné body se přivezla Emma Saláková. Za sportovní stáje Karlo Praha připravena 52. Liandra po Linton, matka Chorna Valo. Liandra Liverská, prostě vlastná Mořáková startuje právě teď. Mám zde informaci pro návštěvníky a účastníky programu sobotního Českého zvukového poháru z
zde v Fuchle aréně Praha ve 14 hodin, ve 14.00 zaměří rozhodčí, bude možné svést vaše děti na bojnicích z místní jezdecké akademie Fuchle aréna Praha. Po třech chybách nepokračuje do rozeskakování Liandra Asár Bořáková 50-45 čas této dvojice. Jezdecký klub K plus K Agro Chov Koní Svržno bude reprezentovat za pár okamžiků Sara Kuradová a Louis Vuitton. Sara Kuradová a Louis Vuitton, dvojice s 12 testními body a časem 52,7 sekundy. Připravena je 54. dvojice, která reprezentuje a startuje barva společnosti Equip Service. To je po Aristoce Vala 11-letý Danny a s ním Daniel Hacker. Denny a Daniel Hacker dorazil do cíle s 8 testními body a časem 31,15 sekundy. Plzeňská dvojice 55. startující, a to je Nikola Igrova a Oldenburský Valach po balu druhé Balotelli. Thank you.
Ani tentokrát Nikola Ederová nejde do návazného vyskakování, jelikož přišla chyba, že to stresné body jsou na fotě. 54-60 byl čas. Stájí u Ruchody a 56. Stájivovice připravena ke svému startu v rámci Czech Junior Cupu sobotního programu Českého skokového poháru, který by Ruchody velkou cenou právě zde v neděli. Tentokrát Tyna Pospíchalová a Kolane. Trestných bodů, chyby byly 3 a čas 61,66 sekundy, to byla Tyna Pospíchalová. Opět koloběžky Natálie Očenášková a tentokrát sedla 6letého českého teplokrevníka po Cannavaro, jehož jméno je Tamara, vizitku M plus M. Už se zdálo, že i tentokrát Natálie Očenášková bude pokračovat do návazného zaskakování, ale obhučel. 40. body a čas 52.38. Blair DK, tu je oldenburská Krisna, po Eurocommerce Berlin a s ní startuje jako 58. Této startovní listině v závěru této soutěže Petra Pařenicová za Audi Sulice. Dále Tereza Kysílková, Karolina Jílková, Emma, Sofia Španko, Alice Štehnová, Viktor Skutický. Zabíráme juniorskou kategorii a uzavíráme tímto také pomaličku Czech Junior Cup sobotní kolo. Čas dvojice v rozeskakování, ale k tomu 8 trestných bodů pro Petru Pařenicovou.
Sportovní stále Klamoš reprezentuje 59. dvojice na startovní listině Clear Summer. Polštínská kočna po Clear Way a s ní Tereza Kysílková. Clear Summer a Tereza Kysílková končí své působení se 4 trestními body a časem 50-97. My se posouváme ke dvojici, která je 60. v této soutěži v pořadí na startovní listině Bugina a Karolina Jilková. Tato dvojice startuje za jezdec do Kontur Vůčice. ...29.49, čas rozeskakování dvojice Bukina a Karolina Jilková, bohužel 4 trestné body přidělujeme. Dvojice ze Tuchovic za jezdecký podíl La Poheme budeme sledovat 61. dvojici. To je příslušnice plemené knihy KVPN, Chris narozená v roce 2009, podvodnice Electric Lady a Emma Sofia Španko.
je to tak, 28-23, čas rozeskakování dvojice Electric Lady a Emma Sofia Franco řadí tuto dvojici po vesmírné jízdě do průběžného vedení. Ještě stále před námi dvě dvojice, dokonce Nadal Panhead Netemov a Alice Štérová. Poté už pouze kapitol a Viktor Skutecký, pokud jedna z těchto dvou dvojic chce jít do čela, musí být bezchybnám obouva v té základní fázi i v návazné rozeskakování a čas 28-23 je tedy nejrychlejší prozatím, který má na kontě Emma Sofia Španko. Dále tedy na druhém místě Anna Marie Vítek prozatím, poté Laura Najmanová, Natálie Očenášková a Adela Čeláková. Dekorovat budeme na koních podvěží rozhodčích po skončení této soutěže. S časem 57.70 do rozkrachování nepokračuje, jelikož připisuje 8.30 chyba. Je zde závěrečný reprezentant jezdecké farmy Horas. Závěrečný, myslím tím tedy dnešní soutěže. Skokové soutěže s handicapem Czech Junior Cup, to je Hugh Capital, po Uriko Matka, po Capital Hoštinský Válach a s ním Viktor Skutecký. Is the time to beat. Dělí Jukatitol a Viktor Skutecký, který byl bezchybný, nicméně čas je jarně dlouhý, 30:28, takže je to jasné. Dámy a pánové, dnešní kolo Junior Cupu v sobotu zde v Kukle Areně Praha ovládla dvojice Electric Lady a Emma Sofia Španko. Budeme dál dekorovat i následující, a to je Anna Marie Vítek, Laura Najmanová, Natálie Očenášková a Adela Čeláková.
Pokračování dalšího parkourového sportovního programu v tomto areálu ve 12 hodin a 30 minut. Pokračování v podobě finálového kola Alter Tour. V roce 2021 prožívá svůj jubilejní 20. ročník, který se, stejně jako v minulých letech, koná pod záštitou ministra zemědělství Miroslava Tomana a jehož hlavním partnerem je Prague Playoffs. Mezi titulární partnery se řadí Česká jezdecká federace a společnost Equestrians. Partnery Gold jsou společnosti Bioveta, Bohemia Energy, Horstrax, Grande Furioso a Autosalon Dajbych. Mezi partnery patří značky Alavis a Vetoflex, dále pak společnosti Czech Blades, Sedlářství Libich, Bohemia Sect, Vítkovické slévárny, advokátní kancelář Havel a Hlásek. Mediálními partnery jsou Česká televize a časopis Jezdectví. Oficiálním dodavatelem je společnost Sabe. Všem patří velké poděkování za podporu. Dámy a pánové, vypadá to, že se nám do areny vrací pět nejlepších dvojic dnešního kola Czech Junior Cupu. Tohoto handicapu na výškách 120 a 125 cm pro dětskou a juniorskou kategorii, kterou ovládla dvojice ze Zduchovic. Electric Lady a Emma Sofia Španko. Páté místo pro dvojici Askany a Adela Všelaková, reprezentanti jezdeckého centra Zájezd. Na dojezdní většinu na Veskoně a jdeme tedy se dívat na místo čtvrté, které obsadila reprezentantka jezdeckého klubu N plus M, Natálie Ovčenášková a společně s tím Salud se. Čas 28.23 a vítězí právě Electric Lady a Emma Sofia Španko. Dobré, ale budeme všichni sledovat závěr podobě čestného kola, kterého zavádí Emma Sofia Španko. Zavádí pouze tou místěnou, kterou je Anna Marie Vítek. Gratulujeme všem. Yeah.
si nepřipomínám začátek amatérského finále, tedy finálového kola Amatér Tour ve 12 hodin a 30 minut.